nikam neodcházejte, za chvíli Aničce Fialové rupne trikot jako Jennifer Lopez. To říkám tobě. Co? To by šlo. Ode mě už má 8-8. První místo. It's a new generation of party people. Wait one! Let me introduce you to my party people in the club. Ha. If you go hot, you gotta get on the floor. If you're a party freak, you step on the floor. If you're an animal, you tear up the floor. Break a sweat on the floor. Yeah, we work on the floor. Don't stop, keep it moving, put your drinks up. It's getting ill, it's getting sick on the floor. Hey! We never quit, we never rest on the floor. If I ain't running shit tonight on the floor. Brazil, Morocco, London to Ibiza. Straight to LA, New York, Vegas to Africa. Dance the night away, live your life and stay young on the floor. Dance the night away, grab somebody, drink a little more. Break a sweat on the floor, on the floor. Don't stop, keep it moving, put your drinks up. It's getting ill, it's getting sick on the floor. We never quit, we never rest on the floor. If I ain't done, we will die on the floor. Brazil, Morocco, London to Ibiza. Straight to LA, New York, Vegas to Africa. Jump! Rau. To je bombastický. Jsi byla jako vždycky úžasná. Ta písnička se jmenuje Get on the Floor. Ano. To znamená, že to je něco jako jdi na podlahu. My jsme možná poslouchali příští hymnu všech ukrajinských uklízeček v této republice. Chtěl pozdravit paní Natašu. Děkuju moc krát. Já Světlanu. Podepsala bys mě pak pro paní Natašu fotku? Určitě. Nataše Anna. Nebo tam napiš Nataše Ala Pugačeva, z toho bude úplně nadšená. tahle písnička byla v roce 2011 druhým nejsledovanějším videem na internetu. První byl už jenom nějaký pejsek, který sám skočil do záchoda a sám se spláchnul. Ale tohle bylo druhý. Tak, Jakube. Tak, děkuji za slovo. Aničko, ty pohyby jste viděla kde? U ní, nebo... Se vám moc povedli, ty pohyby. Děkuju. Já vám chci říct, že to celé představení bylo velmi sexovní, velmi povedené. Mě to udělalo osobně velkou radost. To děkuji. Jsem ráda. Perfektní. Výborně. Jitko. Barunko, a takhle to tady chodí, jo? Aničko, to jsou tvoje čísla prostě, tyhle jako totálně vysolený, taneční, pěvecký. Ty jsi prostě hvězda. J.Lo je jako geniální tanečnice, což jsi taky. Pardon, ale jsi prostě výborná, velká pochvala. Skvělý číslo. Skvělý otvírací číslo. Holka je spokojená. Janku.
Já bych měl takovou prosbu. Aničko, mohla by ses otočit zády k nám? Jenom prostě ještě trošičku. Nemá to být spadný. Ne. Já jsem se dočet, už je to pár let, ale dočet jsem se o tom, že Jennifer má takového specialistu, který na blejskání zadečku, tak se to jmenuje oficiálně, prostě který jako na fotky, kde má vidět jako část větší nebo menší prostě toho svého skvostného zadku takýho, tak má na to specialistu, který to blejská. A teď pozor, ona ho přetáhla Kylie Minogue. Ne. Ano, a pak spolu 5 let nemluvili, je to tak. To je dobrý job. Tak jsem chtěl říct jenom, že už teďka mi je úplně všechno jako jasný. A bylo to úžasný, jsme se tady vážně užili. Poprvé jsem tě slyšel, že se ti na konci nedostávalo dechu. To jsi mě teda překvapila, ale... Už jsem tě dostala, že jo? To jsi mě dostala, bylo to výborný. Díky. Děkuju. Chlapcům se taky určitě nedostávalo dechu, tak Báro, tvoje první hodnocení. Hele, oni teda říkali, že jsi dobrá, ale že jsi takhle dobrá, to jsem teda netušila, čověče. Ježiš. Já vůbec nechápu, jak jsi to mohla zvládnout na těch štechlích, protože to je, prostě já jsem pořád na to koukala, jestli to dáš a vlastně jsi to dala úplně stejně, jak ty tanečníci, kteří ty štekle neměli, takže to vůbec nechápu. Já na štechlích a s naleštěným zadkem. A jak to? To je perfektňácký. Báro, ty jako zpěvačka, koho máš na to leštění? To jsem ještě nevychytala tohleto. Zavolám Kylie a pošlem ho jsi. Já se moc netočím zády, víš. To přijde. Tak. Výborně, Anička Fialová jako Jennifer Lopez.